Jsou vteřiny, které dokážou obrátit život na ruby. V jedné chvíli je člověk úplně fit a pak najednou během chvilky je všechno úplně jinak. O jedné takové malé chvíli nám bude vyprávět Jan Kašpar, herec divadla Járy Cimrmana, který se kvůli několika málo vteřinám a následně díky svým hereckým rolím stal jedním z nejznámějších vozíčkářů u nás. Reportáž s ním natočila Lenka Vorlíčková. Jsem zvědavý invalida Jirka Karásek. Vítej, Karásku. Přátelé, kdo neznáte Jirku Karáska, to vám je tak zvídavý člověk. Všecko ho zajímá. Víš, Jirko? Ano. Poslouchal jsem tady pod okny, co si povídáte. No, to on dělá. Poslouchá pod okny a když něčemu nerozumí, přijede se zeptat do chalupy. Tak co pak bys chtěl, Jirko, dneska vědět? Když jsem tuhle scénu ze hry Záskok divadla Járy Cimrmana viděla poprvé, v duchu jsem gratulovala tvůrcům, s jakým nápadem dokázali přijít. Vždyť kdo si kdy troufl udělat na jevišti z invalidy komickou postavu. Jenže oni si to pánové Svěrák a Smoljak zase tak úplně sami nevymysleli. Vymyslela to za ně nešťastná náhoda před 18 lety, kdy se člen jejich hereckého souboru Jan Kašpar při pádu ze stromu zranil tak, že skončil na vozíku. Mně se ten život nějak výrazně nezměnil předtím a potom. Já jsem dělal to, co dělám teď, pracoval jsem v divadle. Jediná změna, která nastala, že jsem byl jaksi účastný, nebo něco jsem dělal kolem, dneska se tomu říká disidentství. Takže pro mě ta revoluce, která byla vlastně současně, nebo skoro stejně s tím úrazem, tak mi dělí ten život na předrevoluční a porevoluční. V předrevoluční době pracoval Jan Kašpar v divadle Járy Cimrmana, nejprve jako kulisák, později i jako herec v menších rolích. V roce 75 se setkal se skupinou disidentů kolem Václava Havla a spolu s nimi začal připravovat videožurnál, tedy jakési samizdatové noviny rozdávané na videokazetách. Asi ten pocit toho nebezpečí nás spojoval, kdy jsem v noci si říkal, tak kdy přijdou. Prej chodí ještě z ránu a takovýhle, že... STB sice na Jana Kašpara nepřišla, ale přišlo něco jiného, něco mnohem horšího. V létě roku 1988 na chalupě v jižních Čechách přišlo 10 vteřin, které Janu Kašparovi změnily život. Já jsem prořezával strom a nedával jsem pozor a spadl jsem z relativně malé výšky, asi ze 3 nebo ze 4 metrů a padal jsem do trávy, takže jsem ani neměl nějaký reflex a nebyl jsem opilej, zdůrazňuji. A spadl jsem na záda a v té trávě byl kořen. A přes ten kořen se ta páteř zlomila a ta mícha přerušila. A já jsem cítil, jak jako jsem najednou přestal, jak by mi vyběhl z těch nohou život nebo něco. Pan primář mi řekl, chodit už nebude, je třeba, aby posiloval ruce, ty bude potřebovat. Několik měsíců byl v nemocnici a několik dalších na rehabilitaci v Kladrubech. Za celou tu dobu mu nesvětla ani špetka naděje, že by se někdy mohl znovu postavit na nohy. Kamarádi z divadla chodili Jana Kašpara navštěvovat tak často, jak to šlo. Nikoho z nich ani nenapadlo, že by svého kolegu měli vyřadit ze souboru. Zájem o něj, ale paradoxně naštěstí, ztratil někdo jiný. Státní bezpečnost ho vyřadila ze seznamu sledovaných lidí. Vzhledem k uvedené skutečnosti, která značně změnila způsob života Jana Kašpara a znemožnila mu aktivitu v nepřátelském prostředí, navrhuji jeho rozpracování ukončit a signální svazek uložit do archivu Ministerstva vnitra na dobu 15 let. Jo, tak takhle to mě uložili a v zápětí, když jsem se vrátil z těch Kladrub, tak tady se dělal videožurnál. A to byla teda vaše nepřátelská aktivita? No tak, to byla moje nepřátelská aktivita, tak. A přišla revoluce za pár měsíců. Ani netušili, jak později to píšou. Hned jak to bylo možné, vrátil se Jan Kašpar do divadla. Dělal zvukaře, osvětlovače a po čase se nechal přemluvit, aby znovu začal hrát. Nejprve třeba ve hře Blaník, kde po celou dobu jedna z postav sedí za stolem. Opravdu neslyšíte? Říkáš něco? Blbou, neblbá, hluchá, nadřízená. Bezva prima. Ani slovo neslyším. Mysleli jsme si, že ho budeme skrývat. Že tam máme role jako Děd Vševěd nebo v Blaníku, Smil, že lidi nepoznají, že nemůže vstát. Ale to byla cesta, která se Honzovi nelíbila a já dneska uznám, že to byla hloupost. No tak jsme přestali ho skrývat a začali jsme mu psát role invalidů. Sváťo, bivaku, jsi to ty? Jsem! Co se ti stalo? Spadl jsem z Milešovky. Na hlavu.
Hraju 5 rolí, jestli se nepletu, a jsou všechny teda upravený na mě, takže ten mozaik je přiznaný. Kluci, když píšou novou hru, což doufejme, že ještě jednu napíšou, tak se mnou počítají, že tam teda bude jeden chlap sedět na mozaiku. A my jsme byli najednou udiveni, že není pravda, že když se na jevišti objeví člověk s takovým postižením, že přestává legrace. Když on tu legraci dělá a rozesmává to publikum, tak to má grády, tak je to ono. Stejně civilní a neokázalé, jaké jsou hry Cimrmanů, je i vyprávění Jana Kašpara. Ani by ho nenapadlo stěžovat si na svůj osud. Nevypráví o tom, jak je těžké zdolat třeba jen pár schodů nebo prudké kopce žižkovských ulic. Vypráví o lidech, které má rád, o muzice, o svých koníčcích. Třeba o čtyřkolkách, masivních terénních vozítkách, ve kterých jak handicapovaní, tak zdraví závodí. Čtyřkolka, to je veliká láska vlastně moje. Takže když mám volno, tak se snažím někde po lese jezdit na čtyřkolce, popřípadně na nějakých závodech. Jan Kašpar je zkrátka člověk, kterého jeho vlastní osud vůbec nijak nedojímá. Má práci, manželku, 1 dceru, koníčka, jako každý jiný chlap. A přesto se něčím vyjímá, protože i když by si to sám nikdy nepřiznal, ve skutečnosti to má mnohem těžší než každý jiný chlap. Kurva, ten kopec, za strany. Já se na to můžu zasrat, to je blbej kopec.